vypadá blbě. Borci nastupují. Ojo, ojo! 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 Oj
Pojď! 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 Ale! To bylo špatné! A kosové si štěstím vedou noty, po dešti, po dešti. Ta chvíle nehodí se pro tramvaje, už je po dešti, a den je zářivý. Se mi tím dešníkem nepotěšil. Já jsem úplně vyzvaný, Petín Válec.
Hezký, hrál si pěkně, no, je to na góly. Je sice hezký, ale na góly jsme dali gól, že? Fotbal nějak krásu, ale na góly se počítá. Vidno očku, že se fotbal počítá na góly, ne na krásu. A krása taky žádná nebyla v zásadě. Krása chyběla, takže se počítá na góly.